Jmenuji se Pavlína, pracuji na ekologické farmě a dneska vás sebou vezmu do provozu. Ukážu vám, jak pomocí treflera TS 1220 regulujeme plevel v ekologickém poli bílé lupiny. Jsme tu a jdeme se podívat, jak to vypadá v lupině. Je to odrůda Frida, seli jsme ji 13.4. a výsevek byl 280 kg na hektar. Dnes máme 8.6., porost je uzavřený, některé plevely samozřejmě zůstaly, tu a tam nás zlobí medlík, ale řeknu, že ve velmi omezeném množství na tomhletom poli. Veškeré plevely, které byly v nízké růstové fázi, tak se podařilo branami trefler TS 1220 zlikvidovat a díky tomu se můžeme těšit teďka z takhle krásného pole bílé lupiny. Abyste si nemysleli, že u nás je všechno růžový a báječný, tak na to, jak dopadla naše modrá lupina, se mě radši ani neptejte. Ale tam to nebude tak úplně chyba strojů nebo lidí, ale spíš klíčivosti. Já už si svoji práci bez prutových bran od společnosti Trefler neumím představit. A myslím si, že i vy byste byli překvapení ve srovnání s jinými prutovými branami, co znamená preciznost. Kdyby vás zajímaly hlízky, kořenový systém obecně a nebo inokulace osiva, tak tomu se dostaneme třeba někdy příště.